Ahoj děti, jsme na straně označené J4 a nyní se pustíme do třetího cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Děkuji. Přečti a napiš do sloupce. Nová slova, která jsme se v předešlých cvičeních naučili číst, nyní budete pod sebe opisovat. Tak, jak to budete dělat, to vám poradí kolega. Pozorně ho poslouchejte a pozorujte. Les. L. E. S. Les. Sůl. S. U. L. Sůl. Pás. P. A. S. Pás. Tom. T. O. M. Tom. Můj. M. U. J. Můj. Sam. S. A. M. Sam. Výborně. Takže jste pozorovali kolegu, nyní je řada na vás. Ještě jednou si přečteme všechna slova, která budete opisovat. Les, sůl, pás, tom, můj, sam. Pozor, dodržujte mezery. Nyní si přerušte video, celé cvičení napište. A ještě se vraťte, ještě to překontrolujeme. Hotovo, děkuji. Takže řešení, podíváme se na první slovo. Psali jste les, postupně L, E, S. Máte? Výborně. Mezera. Další slovo. Sůl. S, U, L, dlouhé U, je tam kroužek, padá tady do toho umyvadla, fajn. Další slovo, pás, postupně jste psali. P, A, S, dlouhé A, čárka tam je, jste skvělí. Další slovo, tom, T, O, M, všechno? Výborně, ještě kontrola posledních dvou slov. Můj. M, U, J. Dlouhé U, kroužek. Fajn. A poslední slovo, sam. S, A, M. Máme. Výborně, zkontrolováno. Zvládli jste opis takhle náročných slov. Smekám.